Vážení internetoví diváci, po delší odmlce se vám opět hlásíme s naším vědeckým videem, tentokrát na téma, co to vlastně máme za počasí, protože nikdo to neví. Samozřejmě nemáme tentokrát kočku, ale opět jsme se nechali inspirovat TV Nova, takže tady máme i první reportáž na podobení TV Nova, kdy já vlastně přeliju obsah vody do této nádoby. No tak se mi to rozlilo a uvidíme, co se vlastně to vodou stane. Opět se přihlásíme za 2,5 hodiny a podíváme se na výsledek. A nyní máme před sebou druhý experiment s vajíčky, které by se teoreticky podle reportáže TV Nova měly usmažit na kapotě černého auta v případě, že by bylo nějaké teplé počasí, tedy léto. Takže my rozklepneme vajíčka na kapotu. V originální reportáži TV Nova měla ještě slaninu, ale tu nám bohužel velice někdo sežral, než jsme stihli experiment uskutečnit. Takže tentokrát bez slaniny. Já rozklepnu vajíčko a tady vidíme, že nám to vajíčko trošičku klouže, ale my jsme technici, takže my si poradíme a pomocí těchto držáků na vajíčka postavíme takovou hráz, kdy vlastně zabráníme vajíčku, aby nám sklouzlo na zem. Já využiji asi i tu druhou část toho držáku, aby to pěkně drželo. Při naší poslední reportáži jsme používali zpomalené záběry, protože vědecké video musí obsahovat zpomalené záběry, nicméně teďka by nám byly zpomalené záběry úplně k ničemu, takže jsme si od kolegů z sportovní redakce vypůjčili elektronickou tušku a tady vidíme, že bílek se nám nesmaží, žloutek se taky nesmaží a vlastně ani tento okraj toho bílku se nám nesmaží, takže maximálně tady můžeme domalovat takhle znudněného diváka televize Nova. No, tak no, prostě se to nesmaží. V další části experimentu reportérka seděla ve vychřátém autě a chtěla zjistit, co se stane. Takže já jsem se posadil do auta, jsem tu teda jenom chvilku, takže uvidíme, jestli z toho vedra já se mi udělá špatně. Zatím teda necítím ani vedro, ani že by mi bylo nějak špatně, takže nic, prostě počkáme, co se bude dít dál. Zatím se víceméně nudím. Takže budeme čekat. No, tak uplynulo 30 minut a neděje se stále nic, takže já se pořád nudím. Už jsem si myslel, že bych experiment dokončil, tak maximálně třeba, že bych si pustil rádio, až to není taková nuda. Takže si zapnu rádio. Například dál. Takže, no vidíte, takže jsem nakonec ještě ke všemu usnul, takže tenhle experiment absolutně nemá cenu. No a nyní se podívám, co se stalo s vodou za 2,5 hodiny. Vidíme, že s vodou se stalo velký hovno, takže prostě nemáme léto ani zimu, máme prostě asi jaro. Naschledanou při příští reportáži.